Kapličku opravili nejdřív, i když nejsou věřící. Pak otevřeli instituci původně určenou ke zbourání, která tu nefunguje 16 let. Ten něco, tomu něco šlo, ten tomu pomohl. A vás pospojí to, no jak přišli ty zůsta, tak se to rozpadlo. Doteď podě pět stolů, nebo tři lidi a ukaže seděl u jiného stolu, ne? Nejistě lépí to světa. A nej, akorát byla jsem dvakrát v Německu, tam jsem měla sestru. To víte, bylo mě to těžký po válce, jak všechny lidi odešli. A já zůstala sama jediná ve vesnice. Byla v naše vesnici 64 číslo a byly tam celkem potom 8 rodin. Bylo to pro mě těžké. Já česky neuměla. No, teď museli do školy chodit, až tady jsem do Olby. Sovětma první světové války a místní kovbojové utrhli a odhodili, no takže teď ji tam vrátíme zpátky na ten pomníček, na který má být, se přibetonuje a snad tam bude, snad nikdo nerozfláká, no. 80 let nás bylo ve škole jedna, jeden učitel nás učil a ani jeden nepropad, ani jeden nebyl loupej, aby neuměl psát nebo zpívat a číst nebo něco. Domluvili, že teda se sejdeme na Štědrý den ve 4 hodiny a půjdeme prostě, budeme zpívat už po vsi a budeme prostě v kapli, budeme mít zpívání na Štědrý den. A strašně mi překvapilo, protože jsme měli organizování dětí, samozřejmě jsme s nimi zpívali, tak jsme ani nevnímala jsem, jako kdo jde vlastně z té vesnice, z těch lidí, kdo jde s námi. A v tom kostele jsem najednou prostě slyšela, že tam zpívají, že ten kostel je plný za mnou. To jsem teda jako ani neviděla, jo, protože jsem stála vepředu s dětma, ale cítila jsem, že za mnou je ten kostel plný a že všichni lidi zpívají, že zpívají i chlapský hlasy, se tam ozývají takový neumělý. Jo. Se říct, že ty lidi daleko víc spolupracují, se mají kde stýkat. Když tady třeba ta hospoda, jo, nebyla, tak ty lidi se neměli kde sejít. Kdežto teďka se to tady všechno vyříká, víš. Ty lidi si pomáhají, jak můžou prostě. Jo. Je to bezvadný. A... Když já vidím tenhle pumpa, hasičský aparát, a děti tady a jaký divadlo, to je pro mě velmi zajímavé. Je to atmosféra moc legrační a mám rád to, protože jsou starý lidi tady a mladí lidi, všechno dohromady. A v Americe normálně máme segregace. Za kdo je starý, bude v její dům, mladí lidi bude v její škola. A normálně nejsou dohromady jako tady. A mám rád to moc, je to skvělé. Chtěli jsme jít na vesnici, jak jsme šli, no.
Jako není to. Jeli jsme sem, hledali jsme prostě místa, kde bychom mohli bydlet, kde bychom mohli žít, bylo nás víc. No a našli jsme to přijeli jsme přes Leskov, přes Výsky. Výsky byly namalované na mapě jako vesnice a tam už vlastně nic nebylo. Tam už vesnice neexistuje a přijeli jsme sem do Olbramova. A tady jsme se dozvěděli, že prodávají první chalupu, došli jsme se tam podívat a koupili jsme ji. Jednak se odstěhovali do vešklý vesnice, to jsem jí zazlíval. Ať jsou daleko krásnější vesnice, do kterých bych je radši zasadil. I nemuselo by to být u nás, u mě, že jo. Mohlo by to být kdekoliv jinde, ale do hezký vesnice. No ale tady si to vybrala a zkusí to tady obživit, no. My jsme tady byli řadu let a takový 2-3 roky jsme vůbec neznali lidi kolem sebe. Nám stačily ty 3 rodiny, které jsme měli a kolem sebe a oni nás ani tak nějak rychle nepřijmuli, ani jsme teda my o to nějak nebojovali, jo. Tu dobu nebyl o to ani zájem, jo. To až teprve prostě pomalu jsme se zžili a tím, že teda přišel ten 89., tak vlastně jsme si říkali, ty lidi jsme do toho nahnali. Bylo mi to celý takový blbý, no, protože jsme vlastně byli jsme první, kdo stáli na náměstí a říkali jsme jim, je to takhle, jo, a pak teda bychom měli cuknout z toho, že teda bych nešla do voleb, nebo tak to mi bylo blbý, no. Starost o obec musela vzít na sebe. 3 vesnice se oddělily od okresu. Všechny věci teď řeší spolu. Hledají znovu každý decimetr vztahů. Já jsem přišel do Kořena tak, že jsem se sem v podstatě přiženil. Moje manželka tady má rodiče, kteří sem přišli z války jako volyňský Češi s Rudou armádou a ten kraj je tak krásný, že těžko bydlet v Praze, když se v Praze bydlet nedá. Tady je všechno. Tady je všechno, tady je vzduch, tady je příroda a v kontakt se světem existují telefony, existují auta a tohle je předměstí Prahy v podstatě. Tohle to si postavili moje děti, aby měli kde, když se jim chce. Asi před 2 lety nebo před 3 lety, když syn byl hodně alergický, tak jsme říkali, že bychom šli z Prahy, protože přece jenom to jeho zdraví je daleko přednější než cokoliv jiného. No, já jsem uvažovala, že bych tady učila, no a potom jsme to trošičku odložili, protože přece jenom ty děti tady, ty podmínky pro ježdění do školy a podobně jsou takový trošku drsnější, takže jsme si říkali, že až uděláme vodu a až to tady trošku prostě se změní, takže bychom sem prostě šli úplně na ostro. Čalounictví, to už je čalounictví, tohleto. Člověk si přiveze šicí stroj, koupí ho na Inzera za 2000 a to ostatní v Olbramově je truhlárna, polystyren si sem navezu a to se tady už je, naložím návy nebo na vozejk a fungujem. Já jsem tady v loni hrál, takže jsem se přišel letos na to podívat znova. Jsem mi trlou, ne, radši mám ke děti taky kluci kolem toho a že by to chceli robit a zkoušají hrozně. Asi tak. A pozvala na starostka jsem, tak jsem přijel jako prýděn kroje a tak se sad dneska už to nikde není vidět a bylo to a ľudia byli doma hore a tu dětkovou stůl jsem viděl, kde si tak někdo mi udaroval. Také primitivné, pekné věci, krásné, ľudské, co si sami robili, šindle si robili na tom. No už len preto ju mám doma na tej zahrade, že keď si prsa niečo narobili šindle okolo s tým, na tej stolici. Ani nepamatuju, co tady dělám já, tak se to tu nepere. No, nedávno to bylo.
je tomu 2,5 roku, jo. Když jsme se popali, celá obec našla na ty obyvatele, teda na nás, jo, na, jako na naši rodinu, jo. No a přišli na nás klackama a tuto, tak jsme se poporubali, jo. Takhle, když se otevřela hospoda, tak bylo řečeno všem, včetně jich, že pivo dostanou. Pakliže se budou chovat slušně, tak se s nima bude slušně zacházet. Vydrželo jim to asi tak 14 dní. No, pak to teda jako skončilo tím, že teda neplatili, rvali se, ostuda, že jo, tady i jako s místníma obyvatelama, s těma staršíma ženskýma měli hrozně velký problémy. Celkem nás tady žije asi 25 Romů. Přihlášených je tady asi tak 13, no a 3 nepřihlášený. Ta Valová, jo, ta starostkyně, jo, tak ona našla, ten barák má být v demolici, jo, no a ona našla mojí matce byt, jo, já jsem trvalý hlášený tam, jo, a ona se má stěhovat do Černošína, jo, ale nám žádný byt nejde. Cikáni přišli do Olbramova z popudu černošinského tehdejšího národního výboru, že se jich chtěli zbavit, tak s nějakým hrozným švindlem tady propachtovali jim barák, který nebyl jejich, ani toho národního výboru, ani teda a nastěhovali je tam, no a my jsme prostě udělali to tež. My jsme pro ně koupili, navíc teda to koupili poplatníci místní a ty důchodkyně vlastně. Já si myslím, že tady máte ten tradice, že lidi spolupracuje dohromady, ale v Americe všechny musí být jinak a nebude spolupracovat jako tady a dělat něco pro její malé město. Ne peníze, žádný dotace, nic takového. Chce to, aby lidi věděli, co chtějí a aby to dělali. A tady speciálně v Kořenu nikdo jiný nebydlí, než lidi, kteří by takovýhle věci chtěli. Omyl. Jde i o dotace. Letos dostali 4 000 korun. Další investicí je kostelík v Kořenu. Pak musí spravit cestu do osady Výsky. Je neprůjezdná. Starý zámek v Kořenu už nezachrání. Až vyrvou nepoužívané studny státním statkům, postaví vodovod. Z hasičské zbrojnice bude prodejna. Předpokládají 280 tisíc příjmů z daní. Zaplatí jim ale státní podniky? Podnikají. V 8 takových loužích chovají rybí plůdek. To je především v lidech a jako tady je lidí málo. Odejít z práce, kde jsou teda placeni pravidelně, málo, ale pravidelně, a začít tam, kde teda si nejsou jistí, že neprodělají. Lidi se bojí pořád tohle, co začít. No už se sem chystám nastále. Jako i bydlení tady snad bude nějaký. A ta tvoje truhlárna, to tě uživí? Určitě. Pro uživení, jenom jako holý uživení, jako nějaký plány, jak rozšiřovat dál, zatím ne. Já si myslím, že to víc než stačí, protože tohle nic v tomhle smyslu tady nebylo. Jo? Protože jestliže tady se nikdy nic nedělo, tady se tady děje a teď to, co se tady děje doteďka, tak tady vlastně zařizuje to, co je tady teď v tuhle chvíli, tak je to víc než co tady vůbec kdy mohlo být. A ono se to postupně bude muset rozšiřovat, pač kde není nárůst, tam je pokles. Udržet se úroveň nedá. Jo, čili každý musí automaticky počítat s nárůstem a rozhodně to musí časem vyplynou daleko větší a lepší budoucnost. To je krásné zítřky. Byly to desítky vesnic minulým režimem vyřazených na dožití. Z chalupářů se stávají osídlenci. Obec byla ze začátku bez peněz a známí pro ně kradli papír v pražských kancelářích. Nemají sílu využít vládního programu obnovy vesnice. Dělají něco špatně? Pomohou jejich okresy nebo tu dožijí sami?